Vítejte u zprávěček ze základní školy Bratři Čapku za měsíc březen. V první reportáži se vydáme na karneval školní družiny. Ten se konal 1. března a k vidění na něm bylo spousta masek. Právě jejich přehlídkou vše začalo a pokračovalo soutěžemi a tancováním na současné hity. K vidění byla také mašinka. Po celou dobu panovala v tělocvičně skvělá nálada. A to ještě děti netušily, co je čeká na závěr. Velká soutěž o plyšáky. Ve druhé reportáži se vydáme do světa čísel. Naše škola uspořádala soutěž v sudoku. 11. mistrovství úpice se konalo 6. března. Dostavilo se 15 luštitelů. Ti byli rozděleni podle věku do 3 kategorií. Každý z nich luštil 2 sudoku. Čas z obou kol se sčítal a stanovil pořadí. Kategorii žáků 1. stupně ovládl Maximilián Šeda. Mezi žáky 2. stupně zvítězila Ivona Selke. Již osminásobným vítězem je Josef Rychnovský v nejstarší kategorii. Další tradiční akce proběhla v sobotu 16. března. V tělocvičně naší školy se uskutečnil již 29. ročník úpické laťky. Ve hře jsme měli několik skokanek a skokanů. Nejlépe si vedl Lukáš Trdlika, který výkonem 161 cm zvítězil v kategorii starších žáků. Pochvalu si zaslouží i další. Vojtěch Hejna přeskočil laťku ve výšce 145 cm. Aleksandr Lacko skočil 135 cm. Leona Kubasová zdolala 130 cm a Marina Zajacová 120 cm. Vzhledem k uzavření tělocvičny jsme ukončili florbalovou ligu. I tak jsme stihli odehrát 30 zápasů, ve kterých padlo 138 gólů. 20. ročník této soutěže ovládlo mužstvo EDA. Stříbrné medaile patří hráčům mužstva Nikdo. Bronz hráčkám mužstva Old Stars. Nejlepším hráčem se stal Maty Lacko. Nejlepším brankářem Vojta Petera. Jedna soutěž skončila, druhá právě začíná. Vyhlásili jsme 13. ročník výtvarné soutěže Rozesmátý svět. Letos s názvem Svět hmyzu. Uzávěrka je 30. dubna. Podrobnější informace k soutěži najdete na našich webových stránkách. Proběhl kurz pro předškoláky s názvem Žákem na zkoušku. Kurz se zaměřuje na rozvoj oblastí potřebných pro školu. Důležitá je spolupráce s rodiči i s učitelkami. A také poznání školního prostředí. Původně bylo přihlášených 9 dětí. Kurz jich dokončilo 6. Ti na závěr dostali vysvědčení a čekalo na ně překvapení v podobě občerstvení. Úterý 26. března bylo ve škole jiné, než jsme zvyklí. Měli jsme celoškolní projekt Já, ty, my, oni. A my se při něm zaměřili na prvňáky a deváťáky. Prvňáci poznávali sami sebe. O tom svědčí i název jejich programu Vím, co dokážu. Deváťáci se zabývali diktaturou a demokracií. Nejdřív si vysvětlili, co to diktatura je a mluvili o nejznámějších diktaturách. Následoval dokumentární film. A pak beseda s panem učitelem Dietrichem o 17. listopadu 1989. V naší tělocvičně se konalo okrskové kolo ve Vybíjené. Hráli na něm druháci a třetíáci. A pro vítěze byl připraven tento pohár. Bohužel ho tentokrát nezískalo naše družstvo. Po 2 výhrách a 1 prohře obsadilo 2. místo. Turnaj byl velice vyrovnaný. O tom svědčí fakt, že 4 ze 6 zápasů skončily rozdílem 1 bodu. To se týká i naší trochu smolné prohry 7-8. A už tu máme přehled kratších zpráv. Myslíte si, že škola může mít návštěvu? Jasně, že ano. Do té naší zavítali děti z mateřské školky Suchovršice. Přišli se do 1. A podívat, jak to chodí při opravdovém vyučování. A co myslíte, může být knihovna živá? I tady platí odpověď ano. Jedna taková byla k vidění v Trutnovském UFU. Jednalo se o živou knihovnu povolání. Tohoto programu se zúčastnila naše 8. A. Nový program písniček představil náš sboreček. Nejprve vystoupil na schůzce učitelů důchodců. Jeho hlavní vystoupení přišlo na řadu v sobotu 9. března. To jeho členové zaspívali v městském sále na oslavě MDŽ.
Naši žáci jsou také herci. Druháci se tak ukázali ve hře Oslava kočky Mosonky. Na její představení pozvali děti z mateřské školy. Ještě předtím se však museli naučit texty, vyrobit loutky a kulisy. Začalo jaro, děti vytáhnou kola a začnou jezdit. A proto je tu opět dopravní výchova. Čtvrťáci již prošli teoretickou částí. Ta praktická je čeká ve dvoře Králové nad Labem. Březen je měsíc knihy. Víc než normálně jsme spolupracovali s knihovnou. Do ní zavítalo hned několik našich tříd. Fotografie jsou z návštěvy 3B. Proběhlo okrskové kolo ve Špluhužáku 1. stupně. Ze soutěže v tělocvičně ze ŠU Úpice Lány máme stříbro. Těší nás úspěch jednotlivců. Máme totiž vítěze v 8 z 10 kategorií. Šplhal i 2. stupeň. Okrskové kolo se pro nás konalo v Ertyni a my z něho převezli solidní 3. místo. Zlaté medaile pro jednotlivce dostali 3 naši žáci. Starší chlapci vyrazili na okresní kolo v Halové Kopané a projeli se až do Hostinného. Ve skupině bohužel prohráli všechny 3 utkání a obsadili tak konečné 7. místo. A to je pro dnešek vše. Za celý náš tým se s vámi loučím. Pro televizi JS Agáta Hebka.